Pěkný den, vážení milí diváci a posluchači zpráv MMC News. Je tady další díl tuším, že pátý nebo čtvrtý, teď si nejsem jistý. Ale tady s váma zase Vyžírka Zelvar, který je za kamerou. Ahoj, ahoj, ahoj. Po dlouhý době jsme tady zase neviděli, jsme se strašně dlouho. A důvod toho, proč jsme se neviděli, je ten, že Zelvar je strašně línej udělat intro do našich MMC News a grafiku. A tak jsme to strašně pak dlouho odkládali, měli jsme natočený už 2 díly a nespracovali jsme je, ale to nevadí, respektive ty díly byly o 1.1, myslím, nebo no a pak o 1.2, o 1.1 a pak ještě nějaký díl a prostě jsme to nedokázali zpracovat, pak vyšla další verze a to už pak nemělo cenu prostě tam dávat ten díl od té staré verzi, ale to nevadí, je tady další díl a dneska se budeme bavit o nové verzi, která vyšla asi před 2 týdnama, tuším, o verzi 1.2 a tady ta verze vlastně už jede na našich serverech a ta verze vyšla 1.3. tuším, což už je 10 dní zpátky, 9 teda a my si dneska budeme povídat vlastně všecko o té verzi a budeme si povídat i co plánuje náš herní portál Sonic.cz a co plánuje vlastně MMC News, že jo, naše takový zpravodajský štáb. Tak se koukejte dál a odbírejte nás. Takže my se do toho teďka rychle pustíme, shrneme si, co do 1.2 bylo přidáno a co naopak zmizlo. Já myslím, že nezmizlo nic, možná nějaký bugy a jako první věc, kterou bych chtěl zveřejnit a říct vám, což asi určitě víte, co v 1.2 bylo přidáno, byl nový biom a to džungle, do kterých se v tomto dílu mimochodem podíváme. A další přibyl mob, který si říká ocelot, respektive je to taková kočka, nebo co, nevím, co to má být. Kočka je to, v džungli se nachází. Já se podívám, jestli ji tady mám, aby jsem vám ji tady spavnul, ale mám ji tady, tak vám ji tady spavnu, ona tady bude běhat, takže vám uteče ze studia. Teďka, jestli by se mohl poprosit kameru, aby mě natočila moje nohy. Tady je ta kočka, nebo nevím, co to má, co to má být, strašně rychle to utíká, ono se to prostě bojí, tak doufám, že jsem vidět. A my se podíváme dál, protože tady přibyly další mob, který se jmenuje Iron Golem, ale to si asi spavnout moc nebudem, protože ho tady asi nemáme na spavnutí, tak bohužel, ten se prej nějako ale dá postavit, nejsou tady od toho vajíčka, tak si ho tady postavíme, i když vůbec netuším jak. Nahoru 2 bloky tušíme, já teďka nevím, jestli to plácnu před kameru, takže nic nebude vidět. Myslím, že takhle to bylo a nahoru se musí prej dát tohle. A teď tady je ten blázen, který si říká Iron Golem a strašně se mně líbí. Kouká na mě. Teď už asi vidíte, že v mý pravý ruce držím další kostku, která se jmenuje Kamenná cihla. Je to takováto cihlička, vypadá velmi pěkně, mně se líbí. Tady ten šulin, nevím, co tady bude nám běhat v přímém přenosu. Tato kostička je taková zvláštně udělaná, mně se líbí, jak do historických takových těch patří. Takový verze historický, no nevím, jak bych to řekl, prostě líbí se mě to. A pak byl přidán i další blok, který máte už teďka přede mnou. Je to takzvaná redstoneová lampa a když k tomu dáte redstone, tak ona začne svítit. Wow. Co ty? Šuline. Je to celkem výhodná takováhle věc, protože na to my jsme měli třeba na serveru Glowstone, který fungoval na tady tom stejném principu, že se to rozsvítilo a teďka už je to takový prostě samo, že bez pluginu se to dá a určitě to ulehčí ten server. Debilé! Tady neví, že natáčíme, chodí tady za mnou a šťuhá do mě. Další bloky, vlastně ne bloky, tady pak nějaký ohnivý útok, teďka to držím v ruce. Je to takový zajímavý, vůbec nevím, k čemu to slouží, vyzkoušíme to. Aha!
něco jak zapalovač, teďka kamera zmizla, vůbec nevíme kde je. Nevadí, nevadí. Hoří nám tady studio, sakra. No, tak teďka to tady máme celkem rozbořený. Co budeme dělat? No, to je jedno. A taky byl přidán Herobrine, takže se dá vyvolat, i když nevím jak, ještě jsem ho nikdy neviděl snad. A my se teda pomalu přesuneme do terénu, podíváme se do těch džunglíček, tak zatím čau. Aktuálně se nacházíme na našem serveru, což asi víte, že jo, nacházíme se vlastně od začátku tohoto natáčení na našem serveru, ale teď se nacházíme v džungli a nacházíme se v terénu. Naše mapa zůstala zachována, když jsme restartovali servera, předělávali na 1.2 a džungle se tady stále generují, což je úplně super podle mě, ne stále, ale generují se. I při mapě staré z 1.1 se dokáže vygenerovat mapa z džunglí, což je úplně mega moc. Koukám, že se nám zatmívá a my rovnou využijeme redstoneovou lampu, tady si ji rozsvítíme. Ona ani ne to. To je nějaký fail. Aha, fail to není. Využijeme i náš... tak taky fail, nevadí. Aha, už jsem ji dokázal rozsvítit. No, jelikož se já bojím strašně, když jsme v džungli, tak se nasadím helmu, aby jsem toho strašně moc viděl. A my teda si povíme něco o této džungli. Tak džungle vlastně je udělána skládá se z takových bloků, aby jsem řekl ty hlavní, což je vlastně listí, liány a pak ještě nové dřevo, nové stromy. Jsou to takový velký stromy, tuž někde jsem četl, že jsou 2x2, ale tady vidím 1x1. Je to nový dřevo, já se podívám, jak ono se to dřevo vůbec jmenuje. Nějaký... Aha, tak tady je zrovna blok 2x2. To dřevo se jmenuje nějak zvláštně, já se hnedka podívám, jelikož jsem si vypnul. A tak se jmenuje normálně jako dřevo, ale strašně pěkný dřevo, strašně krásně dekorativní podle mě. A po těch liánách se dá líst. Teda, myslím, že to šlo. Ale jak si mě to najde? Aha, musí za nima být blok. Je tady i nové listí, který je taktéž pěkný. A v džungli se pohybují i tyto oceloti. Vlastně tady ty kočky. Běhají tady, spavnujou se tady. Mně se tady ten biom strašně ohromně moc líbí. Napříč tomu, že minulá verze přišla s bažinama, který se jim vůbec nepovedly prostě. Byl plný hnus. Tak tohle to podle mě má velký plus u mě. A hodně se jim to povedlo. Co si ještě o džungli řekneme, dá se tady v tom stavět samozřejmě krásný baráky a dá se tady stavět takový ty baráky, který nechcete, aby někdo o nich věděl, protože to maskování je úplně mega moc dobře udělaný, podle mě, že se strašně třeba můžete schovat, jak vidíte zem je pokrytá většinou teda tím listím, takže když si třeba podkopete a můžete mít prostě barák pod tady tím listím schovaný. Bomba. Podle mě. A dostal jsem prej úkol, jestli najdu Zelvara. Vůbec nevím, kde je. Teda naší kameru. On se teďka určitě na mě kouká a směje se mě. Já vůbec nevím, kde je. Protože jsem ho se nevšímal, kam les. Jestli vlezu takhle nahoru. Nevím. Au. Nevím, kde je. Aha. Tady jsem před ním prošel. Kde je? Tak vylez, schválně. Aha. No. Tohle by byl asi takovej závěrečný vstup z džungle a dokonce můžete i vykutat sazenici, no získat sazenici těchto stromů. Koukejte. Pěkná sazenice. A tady je dokonce nějaká omrzlá část té džungle, vypadá to hodně blé. Ale to nevadí.
My se teda s vámi loučíme odsaď a jdeme zpátky asi do studijka si něco pěkného říct. Takže zatím čau, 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 za chvilku jsme zpátky, vlastně teďka hnedka, za pár sekund, no, hehe. Už jsme zpátky ve studiu a jsme zase v našem areálu MimiC. Teďka si povíme něco o našem portálu, co se plánuje a co se neplánuje, abyste byli v obraze. Asi před 2 týdnama nebo kdy tady probíhala soutěž o nejkrásnější město serveru. Vyhrálo to město, které se jmenuje Greekville. Pokud chcete vědět cenu, tak si najeď na www.sonic.cz a my se jdeme říct, co plánujeme do budoucna, nebo tak prostě. Servery byly přehozeny na 1.2, samozřejmě to víte, že jo, no. Máme 3 servery, PvP, Creative a Public, na kterým se teďka nacházíme. Mimochodem, pokud se chcete připojit, nebo chcete vyzkoušet naše servery, tak e-sonic.cz, e-sonic.cz zase. No, ale to hlavní. Máme možnost navýšit kapku slotů a máme možnost i mít další server, a to 15 slotovej, myslím. Ještě nevíme, na co bude, ale nejspíš economy server, takže pokud byste chtěli třeba nějaký speciální a měli nějaký kreativní nápad, tak nám napište třeba na zelvar@sonic.cz anebo někam na Facebook, třeba facebook.com/minecraft.czsk. No, ale my plánujeme další soutěže, a to soutěže o naše trička, který ještě nemáme. Snažíme se nějako domluvit spolupráci s jedním takovým portálem, který vyrábí trika, a to triko by obsahovalo naše logo asi a nějaký ten blok z Minecraftu, nebo ještě nevíme, ale určitě tam napíšeme a zkusíme to nějak domluvit. Já doufám, že to vyjde a o ty trika budete moci hrát, můžete vyhrát nebo tak. A ještě jsem chtěl říct, že až vyjde další verze, něco o tom Zelvar říkal, ale ještě se neví, jestli bude vycházet další verze, a to je 1.3, ale kdo ví, jestli vůbec vyjde, a prostě nevíme, ale to by byl pak restart mapy, abyste to čekali a furt se nás neptali, tak vám to říkáme takhle hodně dopředu, že restart mapy do 1.3, počítejte s tím. No, a taky jsem ještě chtěl zmínit náš pořad MimiC News, na který se teďka díváte, že by to chtělo nějak pravidelně natáčet, protože teďka byla asi dlouhá pauza, asi 2 měsíce, to jsme nenatáčeli nic, a bude to těžký zase nahnat vás, sledovače naše, abyste na to koukali jakože. Takže odbírejte a posílejte kamarádům, ať se na to dívají, protože nás to stojí čas a my to natáčíme jenom pro vás, že jo. My můžeme teďka si třeba že jo, a teďka pro vás prostě natáčíme. Taktéž by jsem vás chtěl ještě upozornit na to, že děláme nový vzhled pro web, teda dělám ho já, Vyžírka, a vůbec nevím, jak to dopadne. Ale je to takový překvapení, takže nikdo o tom nic neslyšel, ani neviděl, ani nic, takže že jo, nic se neděje. A my se pomalu budeme loučit, protože toto video má cca 14 minut, což je celkem dost, takže se mějte krásně, skládejte básně, sledujte MimiC News a hrajte na našem portálu e-sonic.cz. Čau! A zase příště u dalšího dílu, to je díl 5. nebo 4. nebo nevím prostě. Čau! Zelvar a Vyžírka zdraví a těší se třeba na našem serveru nebo u dalšího dílu, takže čauky, mňauky, čau.